Tak jo. Tak zkusíme začít. Jinak já se představím, jsem Jirka a dělám v Reglandu, kde dělám tam maskota, kde děláme aplikace pro Mergado. Ať už Feed Image Editor, Bidding Fox, Data Owl a podobně, tak klidně tady na ty všechny věci se mě můžete ptát. A maskota proto, protože nedělám vývojáře a dělám všechny ty věci okolo. Tak tohle je takový jako typický obrázek, proč jsme s tím Feed Image Editorem začali. Předtím jsem dělal konzultanta v agentuře, takže jsem Jirka a dělám v Reglandu, kde jsme se to snažili řešit na straně e-shopu, kdy si ten e-shop sice zmenšil ty obrázky, ale dělal to dynamicky on the fly na to a upozornil, to nedělejte, to nestihnete. Jo? Nebo jako možná to stihnete, ale bude to asi víc náhoda. Spíš, když už tohle to chcete dělat na vlastní straně, tak si to generujte dopředu, ne až když si o to Facebook řekne. Protože vy si to testujete v prohlížeči, bude vám to fungovat, 10-20 obrázků, ale v okamžiku, kdy se na to začne ptát Facebook, tak mu začnete vracet, nebo mu nebudete vracet správné odpovědi, on nebude tak dlouho čekat a zařízne to. Jo? Je to jako realita. Takže nás štvalo, že vlastně z toho produktu není úplně poznat, co prodáváte. Jo? Jestli tam prodáváte špičku bod, nebo jenom buben z pračky a podobně. Takže a chtěli jsme, když už je to obrázková inzerce, tak aby jsme tomu uživateli nebo tomu potenciálnímu zákazníkovi byli schopni sdělit i to, co on si nepřečte. Protože prostě jako, kdo čte? Já na to nadávám, že uživatele nečtu a sám nečtu. Jo? Takže tohle je takové typické u mě. Takže proč mu neříct, že k tomu produktu ještě dostane láhev zdarma, když to třeba už někde ve feedu má, protože to víte, máte to třeba, když inzerujete na Heuréce, tak používáte element gift a podobně, tam tyhle informace máte, k tomu se dostaneme. Tady je příklad právě s tou pračkou, kdy to Facebook řízne tak, že tam máte jenom ten buben a z té pračky nevidí, jako ten uživatel nevidí nic. A navíc zase, co můžete mít v Heuréce v produkt, je, že třeba máte vynesení zdarma. Tak proč to prostě, když to už do té Heuréky píšete, tak proč to neposlat ani i do obrázku, do té inzerce, kde to ten uživatel navíc vidí. Jo, všechny ty obrázky, co tam jsou, tak jsou většinou mou rukou vytvořené, takže tomu i odpovídají, ale je to ilustrace, jo? Můžete si udělat, co chcete. Importovat vlastní PNGčka, JPEGy, GIFy, SVGčka. Tak, Feed Image Editor je editor grafický šablon pro produktové reklamy. To znamená, že můžete, že to není jenom pro Facebook, se kterým jsme začínali, ale můžete to využít vlastně pro libovolnou inzerci. Dojdeme k tomu a je to aplikace do Mergáda. Aktuálně se používá v kombinaci s Mergádem a je povolená na většinu, ne-li snad na všechny feedy, co v tom Mergádu jsou. Takže pak to můžete využít právě pro ten Facebook, dynamické reklamy, ať už jako remarketing nebo pro lookalike publika z těch lidí, které už jste si prostě pingli. Pro Google nákupy v případě, že máte problémy třeba s vodoznakem. Často jsme nemohli spouštět inzerci, protože tam byl vodoznak a nešlo to. Takže si ten obrázek můžete oříznout o to místo v tom vodoznaku, ten vodoznak. Heureka košík, stejný případ s vodoznakem, když se chcete dostat na tu top pozici. Jo, kdo z vás zná zbožáky a používá třeba Heureku, nebo zpravoval inzerci pro Heureku? OK, jinak super. A jinak děláte Facebooky, většina všichni. Jo, OK. A tak Heureka košík, tak Heureka vás nepustí do takové té úplně top pozice nahoře, která není ani tady to srovnání té ceny, když tam máte ve feedu v těch obrázcích vodoznak. Takže si to oříznete a jste v pohodě. To samé Glamy, případně ještě u Glamy a Shopalike můžete udělat to, že tam jsou minimální rozměry pro nějaké funkce. Glamy, aby vás vůbec do té inzerce pustilo s tím produktem, takže ve Feed Image Editoru si ho podložíte, třeba máte obrázek 450 a oni chtějí 500. Tak si ve Feed Image Editoru uděláte výstupní formát 500. Na to se jak kdyby přilepí ta vaše produktová fotka, tím pádem ten výstupní formát je tolik, kolik má být. A když ten obrázek není v tom moc malý, tak jste v klidu a můžete inzerovat. A zase super zdroj, prostě objednávek, pokud děláte modu. A Shopalike, tam je zase ta funkce Zoom, nebo jak se jmenuje, a je tam nějaký třeba 1024 na 1024, abyste tuhle tu funkci dostali. Oni vás normálně do té inzerce pustí, ale neaktivuju vám tady tuhle funkci. Takže zase úplně stejný postup, vytvoříte si výstupní formát, kolik potřebujete a je to. Tak tohle to byl vlastně úplně nejjednodušší příklad toho, co se dá komunikovat, a to je třeba dostupnost, protože ve feedu máte delivery date. Pardon. A to tam dostanete jednoduše, ukážem si jak.
potom a teďka si ještě řekneme, co se dá komunikovat a pak vám ukážu ten feed image editor a jak toho docílíte. Tak jenom, co bychom třeba mohli jako do těch obrázků dávat, z toho třeba, buď už to jsem naznačil, nebo co tam dáváte vy. Potřebuji aspoň dva tipy bych chtěl slyšet, prosím. Tam jsou nějak slevy, no. Jedna pusy delivery, pravá zárma, díky. Super, jo. Všechno to jde a ještě určitě i něco navíc. Takže ocenění, třeba když máte v sortimentu produkt roku, tak proč to těm uživatelům neříct, když to stejně děláte na e-shopu, většinou si to stáhnete k sobě a někdo to tam zobrazujete. Nebo tam můžete dávat vítěz nějakého testu libovolného. Pneumatiky mají svoje testy, nevím, jogurty, kola, prostě dle toho vašeho sortimentu a co cílovka ráda. Můžete novinky, můžete to dělat buď na základě toho, že to víte, jenom jako, že teď vám klient řekne, máme novinky a jsou to tady ty 4 produkty 30, 300 a vy to začnete zobrazovat těm lidem. U novinek třeba je z mého pohledu trochu problém, aby to šlo dělat obecně, je to, že v každém segmentu je novinka něco jinou dobu. Že třeba u pneumatik je to jednou za rok, dejme tomu, nebo za 2 sezony přijde nějaká novinka, ale knížek bývá spousta, nebo nějaká kosmetika, nebo oblečení, co vychází na sezony v roce, tak je to zase jinak. Takže vy si potom můžete nastavit, že když je to ukážu ve feedu třeba méně než 30 dní, tak tomu dáte šablonu novinka nebo rok, podle toho, co máte za sortiment. Můžete ukazovat nejnižší cenu, protože to vlastně na to uživatele často slyší. Dostanete to tam například, buď to víte, anebo pokud zkombinujete Feed Image Editor s aplikací DataAul, kde jsou data ze sortiment reportu a změření konverzí z Eureky, tak tam je to, že jaká je nejnižší cena, a vy si uděláte výběr, kde je nejnižší cena, stejná jako moje cena. Vím, že těmhle produktům tohle můžu určitě zobrazovat. Navíc, když si tohle nachystáte, tak to potom můžete používat i v klasických PPCčkách v searchi. Do vyhledávání. Tak. Můžete bonusy, dárky, ten tady zazněl nějaký. A zase na základě třeba toho, že víte, že v product name, v description a podobně to najdete. Klasický výběr Mergáru. Tak, dostupnost. Poslední kus. Máte klienta, který posílá počet kusů na skladě? Není to moc časté, ale občas se to děje. Když je třeba nějaká limitovaná edice, tak se to dá vidět. Super. Jo, buď tam dáte poslední kus, když víte, že to má fakt poslední nebo posledních pár a rychle se to vyprodává, nebo právě limitovaná edice, která vám přijde a víte, že bude rychle pryč. Tak je fajn na ty lidi trošku jako zapůsobit. Ať se moc doprava zdarma, jednoduchý výběr. Už většinou máte pro Heureku udělaný, takže si ho pak do toho projektu s Facebookem naimportujete nebo vytvoříte znovu. Nic. Můžu se zeptat tady, jak ano. Těch 20% textu v tom obrázku. Jo. Je to jakoby ilustrační, jenom, že je to ilustrační a jako počítá se to do toho, ale tohle jsou ilustrační věci. Jo. A sezony. Jasně, teďka do Vánoc to máme kousek, takže můžete to tlačit na lidi. Typicky je to úplně stejný příklad, jako když na Heurece máte doručení do Vánoc nebo na zboží.cz. Jo, tak proč to tady nevyužít? Ti lidé o to stojí, když jako já třeba objednávám dárky hrozně na poslední chvíli, tak jsem fakt rád, když to ten e-shop stihne, vždycky se bojím. Ale tak většinou to vyšlo, pokud to nejde zahraničí. Jo, a můžete komunikovat, když už jako nic tady z toho nemáte, tak můžete komunikovat to, co najdete na webu toho e-shopu. Že už je třeba autorizovaný prodejce, to máte stejně, pokud to má, tak to většinou máte ve feedu pro Heureku taky, nebo můžete komunikovat to, že jde přečíst pozáruční servis, že třeba dělá. Prostě hledejte ty věci na tom webu a jo, já tady určitě mám ten slide, ale jak by podle mě měla probíhat ta práce s tím feedmi, že to nemusí tady té inzerci obecně, tak je, že se kouknete do produktového katalogu na Facebooku, jak to teďka vůbec vypadá. Tam si necháte udělat ten náhled v XY obrázku a vidíte, už jenom jako z první vidíte, jestli se to ořezává, jak moc a podobně. Pak, když tohle to víte, máte nějaký přehled, tak je fajn se kouknout, když už máte Mergado, kouknout se, co vaši kolegové nebo vy jste tvořili pro Heureku. Ať to jsou ty dopravy zdarma, dárky, různé jiné bonusy nebo
změny v product name, kategorie, že má něco rozdělíte na pánské, dámské, limitované edice a tak dále. A tímhle s tím se inspirovat, protože vlastně většinu těch věcí můžete dát do toho obrázku. A abyste třeba obešli, dejme tomu ten nebyt na text, tak tam dáte prostě třeba symbol. Jo? Že parfém je dámský, pánský, co si vymyslíte. Takže projít tohle, projít PPC reklamy, co už máte nachystané, protože tam určitě taky máte nějaké, prostě něco komunikujete, abyste vypadali jinak. Jo? Takže vy můžete využívat všechny ty kanály, které už jste někdy nastavovali a u nich se inspirovat. Tady je akorát ta změna v tom, že vy to dáváte do toho obrázku a ten uživatel to vidí, nemusí to číst a tu práci už jste udělali někdy dřív. Takže je to vlastně hrozně ulehčení. No a pak je to kouknout se na ten shop, kdy třeba já tady mám potom nějaké ukázky, které jsem chystal třeba jakože tady pro tenhle ten e-shop, tak je vidět, že oni mají hned z první, mají, tady. Tady je to vidět, že mají nějaké dárkové. A teďka ne. Ale když jsem to chystal, tak tam měli dárkové sady. A že o tom nemusíte přemýšlet, že oni to vymysleli za vás. Což je taky super, protože ne vždycky máte to cítění, abyste to zkombinovali dohromady, nebo nemáte čas, abyste to hledali. Takže když potom ukazujete tu fotku toho produktu, tak už tam komunikujete to. Prostě vymysleli jsme to za vás, ušetříte čas, tohle určitě letí. Nebo ten to doporučuje. Protože zrovna ten e-shop má tady dole, že doporučuje Iveta Blanadovičová. Tak proč tohle zase jako nepoužít? Nebo vždycky, nebo často mají e-shopy nějaké ambasadory. Třeba nějaký jeden e-shop v Brně, který prodává sauny, tam má finského hokejistu, protože mají finské sauny. Takže je to jenom o tom domluvit se s tím ambasadorem, že to můžete použít, ale použijte to. Když můžete, tak to prostě použijte. Koukněte se, co ten e-shop komunikuje už jako prostě sám. Jo? Tady třeba dá se použít i to ověřeno zákazníky. Tu ikonku Heureka dává, vy víte, že to ten e-shop má, lidi na to slyší, tak to prostě použijte. Tak. Můžete řešit publika, kdy máte na základě vlastně událostí, které Facebooku posíláte, že posíláte, co viděl, kde to viděl, jakože vyhledával, byl na detailu produktu, byl v košíku, nenakoupil, nakoupil, nebo že nenakoupil, neposíláte, ale to si dopočítá. A můžete to zároveň kombinovat. Takže můžete, jo, tohle je příklad, kdy za posledních 30 dní ten uživatel byl u vás na webu a nakoupil. Takže vy víte, že ten uživatel už u vás jako má nějaký zářez, že už k vám má třeba nějaký vztah. Ještě kdybyste to dokázali nakombinovat s tím, že třeba u vás nakoupil dvakrát, tak víte, že ten zákazník jako je fakt, jako, že se dá vytěžit, že pro vás má hodnotu. Tak ukážu za chvíli. Ještě to, že když u vás byl a nenakoupil, tak jak používáte dynamický remarketing nebo prostě PPCčka, tak na ně můžete zatlačit. Že jestli ještě vybírá nebo čekám na tebe a takové ty známé věci, dá se to prostě zobrazit. A těm věrným právě můžete mít nachystaný speciální kód. Není to vidět, ale je tady, že jenom pro vás prostě děkujeme za vaši přízeň a tady máte kód. A zobrazíte to fakt jenom těm lidem, kteří už vás nakoupili. Jo? Takže a to dokážete nakombinovat v tom Facebooku, takže to určitě využijte. Tak, teď si ukážem ten feed image. Nějaké dotazy tady k tomu? OK. Já teďka ukážu nějaké příklady, které se dají využít a během toho budu procházet to rozhraní té aplikace. Kdo už viděl feed image editor jakože zevnitř? Že v něm někdy byl? OK. Takže půjdeme postupně. Tak víte všichni, jak si zapnout aplikaci v Mergado Store? Nebo do Mergada, jak si ji tam zapnout? Kdo neví? Dobře, tak jo. Somlouvám, se tam půjde na některé jako jasné věci, ale občas je dobré se zeptat. Takže poté, co jste si tu aplikaci zapli, tak tam vlastně uvidíte jenom tenhle vrch bez vyplněné tabulky, kde už jsou nějaké nastavené šablony. A je pro vás úplně stěžejní tady to modré tlačítko vytvořit novou šablonu. Tak, a co je pod ním? Jo, já si to pro jistotu ještě refreshnu.
co kdyby náhodou. Tak, na první stránce při tvorbě té šablony vidíte náhled nějakého produktu náhodného a vidíte tady seznam výběru, který už v Mergádu máte. Ta aplikace funguje na výběry a na ty výběry, které už v Mergádu máte vytvořené. Jo? Takže zase, když jste vytvářeli nějakou jinou inzerci, tak se naimportujete, máte ušetřenou práci. Takže si tady vybereme, já dám prostě všechny produkty, ale kdyby jsme, dobře, dám tady pánské parfémy jsem teďka vybral a když si dám tady načíst nějaký další, tak by se tady měly vždycky zobrazovat jenom ty produkty z toho výběru. Je to proto, aby když chystáte tu šablonu pro nějakou skupinu produktů, abyste věděli, jak to bude plus minus vypadat. Jo, aby se vám tam nemíchali jiné. Tak. V dalším kroku vybíráte, jaký má být výstupní formát pro tu inzerci. Jsou tady předchystané rozměry pro Facebook, pro ten 1:1 formát a pro široký formát, plus si můžete vytvořit vlastní, pokud třeba, jo, on to není vidět, já se mluvám, ale technika. A můžete si vytvořit i vlastní. Tady poslední volba. S tím, když to třeba právě řešíte pro to glamy, tak si tady potom můžete dát vlastní šířku, výšku toho, jak to na výstupu bude vypadat. A ten formát si potom můžete i zároveň pojmenovat a využívat ho v dalších šablonách, že ho nemusíte vždycky znovu vytvářet. Můžete ten produkt si nechat přizpůsobit tak, aby se vám tam lépe vešel, aby se vlastně stalo to, co chcete. Automaticky se stane to, že když ten produkt obrázek toho produktu nevyhovuje tomu rozměru, tak ho ten editor sám do toho rozměru vměstná, že ho tam sám zmenší, tak aby to vypadalo v pohodě. Ale vy můžete ještě udělat to, že si nastavíte tam přes ten checkbox, tady ten, přes to přizpůsobení, že třeba kdyby to byl případ, že řešíte to glamy nebo Google nákupy a měli byste tady ve spodní části vodoznak toho e-shopu, tak si tady dáte šířku přesahu a dáte třeba 100 pixelů a ten obrázek se ořízne a tím pádem se dostane, ten vodoznak se dostane mimo tu oblast, která se exportuje. A na výstup už ten vodoznak nejde. Můžete to udělat i naopak, že... Když na... Google leva doprava se s tím dá pohledat. Ano, jo, ukážu. Díky za dotaz, zapomněl bych na to. A můžete udělat to, že se ten obrázek jako víc dostane dovnitř. Tím získáte zase ten prostor, aby to nebylo nalepené úplně od kraje ke kraji. A můžete tam potom dát nějakou grafiku, kterou chcete v dalším kroku. S tím obrázkem lze různě jako drag and drop hýbat. Takže když třeba máte ten široký formát, tak je fajn ho třeba vystředit bokem a potom vám vznikne tady prostor pro tu grafiku, že nemusí být, že ten produkt nemusí být vždycky na středu, ale můžete tam, jak byl třeba ten poslední kus a podobně, získáte ten prostor zleva nebo zprava, kam si to přetáhnete. A tam vykresluje to pozadí automaticky? Pozadí je automaticky bílé, ale pokud máte třeba produktové fotky, které máte na jiném pozadí, tak si tady prostě vyberete, když máte třeba šedé, tak si vyberete, jaké má být. Jo, dá se to vložit přímo přes ten kód, když vezmete nějaký color picker na ten obrázek. Takže v pohodě, obrázek se dá otáčet, dá se převracet nahoru dolů a pak, když už toho máte dost, tak si ho prostě vycentrujete zpátky a otočíte takhle. A tak, pohnout s tím obrázkem, vytáhnout si ho někam bokem, jde tady jenom na tomhle kroku, pak už tam zůstane zafixovaný. Jde to se potom zase vrátit normálně tady přes ta tlačítka, jde přeskakovat tam zpátky. Tady vlastně vidíte nahoře, co vás ještě čeká. Už to uvidíte na monitoru, jak to bude lepší. Tak, teď už se dostáváme do toho kroku, kdy se přidává ta vlastní samotná grafika, co tam chcete sdělit. Můžete využít tady nějakých jednoduchých geometrických tvarů, třeba když to máte produkt typu, víte, že jsou všechny v akci, tak si tam jednoduše napíšete akce a nemusíte to dělat jako obrázek někde vedle, jenom jednoduché kolečko a tak. A tohle se dá zase... To jo, ne, to se tam dá dopsat, tady je
tady je input pro políčko pro text. Aha. Jo, tady se ještě dává název toho, protože když těch tvarů nebo těch obrázků dáte víc, tak aby se vám to nepletlo. Akce. A to kolečko to tam si přidal? Jo, to kolečko je tady, dám přidat další tvar. Tak jsou tady nějaké předchystané geometrické tvary, jako kolečko, obdélník, rámeček, trojúhelníky, jenom samostatný text. A pak je možnost vložit vlastní obrázek, například logo e-shopu, a nebo tady máme předchystané ještě nějaké další tvary, nebo říkáme tomu samolepky, většinou jsou na nějaké téma, že třeba máme nějaké zimní obrázky a máme tam máme tady na podzim, což je v podstatě aktuální, takže tam by měla být nějaká dýně, až se to načte. Jo, jsou tady i podzimní rámečky, jsou nachystané buď na ten klasický čtverec, a nebo na 1,91:1, to je těch 1280x628 formát. No, takže kdybych to měl teďka čtvercový formát, tak si to do toho zarámuju a postupuju dál. Já pak ukážu nějaké šablony, co jsem tam vytvořil, a teďka to tam jenom tak jako vrstvím, abych ukázal, co se dá. Je pravda, že když je víc než 30% textu, tak Facebook snižuje tu distribuci? Ne? Jo, je potřeba s tím počítat, že... Ale i tak se... No, 20% toho textu. A pak oni mají nějaké to hodnocení, a kdy... A jedná se o toho vlastně, že jo, toho obrázku? No, jedná se jako o textu. Vůčtu, no. Oni na to měli, nebo mají ještě jednoduchý jako nástroj, kde to překryjou sítí, ale tam to toho vidíš, jo, že když si třeba, nebo si můžeš... 3x15 čtverečku, no. A když ti zabírají vlastně kolik, 20%. No prostě 20% z těch čtverečků, tak víš, že jsi za. 3x4, takže to tím můžeš otestovat, že jo. A oni ti to případně nějak potom stejně dají vědět, až zase jako vrátit se zpátky do toho editoru, není takový problém. Ale jo. Ty třeba ten nástroj jako zabudovat tady do toho? Do čeho? Jo, tady ten, to měření toho... To se občas hodí. Máme na to issue, ale teď ji neslíbím. Neslíbím datum. Šablonu si pojmenujete. Už jsem dělal hodně testů, očividně. Uloží se vám nakonec toho seznamu. Tady to jsou všechno šablony, které už jsem někdy vytvořil, s tím, že ty, co jsou černě, tak jsou aktivní a dostanou se na výstup, že si je Facebook stáhne nebo nějaký ten systém reklamní. Ty, co jsou šedě, tak jsou pauznuté a nedostanou se na výstup. Můžete je tam mít, protože jste dělali někdy historicky nebo je máte nachystané na nějaké speciální datum, že si to pak jenom pustíte. Dají se kopírovat, mazat a tak dále. Když se chcete kouknout, jak potom ty produkty vypadají, tak si kliknete tady na tu lupu, když chcete vidět konkrétní šablonu, anebo když chcete mít, ukážu, to bude nejjednodušší, vyberu nějakou, která nějak vypadá. Tak když jsem mluvil o té Ivetě, tak pak to může vypadat tak, že vidíte vlastně 9 produktů vybraných a můžete si tam projít XY stránek, kolik potřebujete, abyste získali ten pocit, že víte, jak to vypadá. Občas se stane, když ne všechny e-shopy mají všechny obrázky ve stejném formátu, stane se taky to, že některé jsou takhle malinké a některé jsou takhle malinké, velké, pardon. Jo, tak na to je občas dávat bacha, nebo když máte třeba kategorii, někdo má oblečení a má tam fotky jenom produktu, jenom to triko samotné a jednou za čas je tam prostě nějaký model nebo modelka. Tím pádem, pokud jste měli grafiku někde tady, jak kdyby nad tím krkem, tak najednou má to logo e-shopu, ten člověk přes obličej nebo tak, takže je dobré si to takhle většinou ještě nějak zkontrolovat. Jo? A když tam teda udělám, že to tam systémově nahodím, zkontroluji si ty produkty, tak potom se dá upravit jenom jeden z nich, aby mi to dovolilo. Jeden produkt konkrétní se nedá upravit, musel bys ho vybrat z toho výběru normálně v Mergardu, tak jak vylučuješ z výběru, nebo si udělat ten výběr naopak jako specificky víc. Takže mi to systémově upraví všechno stejně? Všechny z toho výběru to upraví stejně, ale... A já musím vyloučit ty, jo, které jsou špatně, jakoby. Jo. A na ty udělat potom nový. Jo. Může se stát, že na jeden produkt spadá
více, nebo jeden produkt spadá do více šablon, protože se ty výběry překrývají, tak na ten produkt se uplatní ta šablona, která je tady nejvýš. Jo? Že neuplatní se na něho ty pod ním a je to udělané schválně, protože některé šablony by mohly mít tu grafiku ve stejném místě a tím pádem by se logo e-shopu překrývalo s dopravou zdarma a podobně. Jo, a to by se špatně třeba, ne každý to hned domyslí. A bere se to z vrchu. Ještě radši opakuju, že se to bere z vrchu. Ne, pořadí pravidel v Mergardu je naopak. Potom nebo fungují ty priority. Tak, v těch náhledech tady vidíte na hlavní stránce, vidíte ty produkty náhodně ze všech šablon a je to tak, že tam jsou i ty neaktivní. Vždycky ty, co máte pauznuté, tak tady mají šedý puntík a plus je přes ně ještě proužek, že jsou neaktivní. Dá se to dá se zobrazit jenom pouze ty aktivní. Můžete se filtrovat jenom ty výběry a tak dále, jenom ty formáty. Tak. Jo. Můžu k tomu něco, jak to funguje? Někdo dotaz? Priority jsou jasné, výběry. OK. Já ukážu teďka, jak tam vložit teda vlastní obrázek, protože mi přijde fajn, když už máte nějakou grafiku, kterou používáte v banerech, třeba v klasických PPCčkách a podobně, mít to sjednocené, kde už ti lidi jsou trošku jako třeba zvyklí a nechcete právě dělat experiment, že budete právě úplně něco jiného komunikovat nebo vypadat jinak. Tak tady si můžeme zrovna vyzkoušet jiný obrázek. Tady je to tlačítko, které vás zajímá, tam je vlastní tvar. Přidat vlastní. Vyberete si normálně z počítače, co potřebujete. Třeba ověřenou zákazníky tam teďka dáme. Tohle je malinká, je dobře, tak to ne. A můžete si ho zvětšit, jak potom potřebujete. Dá se to kombinovat s tím logem toho e-shopu a podobně. A můžete si ten tvar i pootočit, jak chcete, zrcadlit. Já jsem třeba tady pro tenhle, když jsem si to chystal, tak jak jsem říkal ten postup, že je fajn se kouknout na ty stránky toho e-shopu nebo na ta PPCčka, tak ten e-shop měl vlastně na hlavní stránce banner, kdy z téhle části, dneska tam samozřejmě není, protože to je zákon schválnosti, tady byl banner, že mají jako svět longboardu, to bylo, a byl to proklik do kategorie. Takže když jsem si to proklikl, koukal jsem se, v jaké to je kategorii, tak jsem si vytvořil výběr kategorie longboardy a jenom těm longboardům jsem vlastně vytvořil tuhle tu šablonu, kde je logo e-shopu, mělo by se to shodovat i třeba s ostatními obrázky, kde to logo e-shopu je taky a tyhle ty longboardy mají navíc prostě jako svět longboardů. Můžete si tam fakt vymyslet, co chcete, ta data sbírejte, odkud se dá. Jo? Přijde mi nejjednodušší fakt využít ty věci, co už jsou jako Heureka, PPCčka a to, co vám ten e-shop sám říká, když na něho přijdete jako klasický uživatel. Pak samozřejmě vytěžit ještě klienta, že jo? Domluvit se, co chcete komunikovat a bavit se s ním o tom. Takže něco, co vám můžu říct ještě k tomu editoru? Co byste tam chtěli vidět? Nějaké přemýšlím, co jsme ještě potkali za špeky. Dobře. Jinak, jo, tenhle ten slide, jak byste ho pojmenovali? Mám tip od kolegyně. Tady, jak jsem říkal, že se vším spěchám s těma přednáškama, tak tohle je retarder. To je, abych se zastavil a dal ten prostor, jako, abych to nehrnul jenom. Tak to je. Jo. Jak jsem říkal, můžete použít ještě další zdroje na to, abyste dokázali něco komunikovat. V Mergardu to je fajn ten data hall, který kombinuje ta data z Heuréky, sortiment reportu, měření konverzí, Google Analytics, počasí, data o těch produktech typu, jak dlouho to v tom feedu je, kdy to tam bylo přidáno, jaká je nejnižší cena třeba v té kategorii. Vy díky tomu můžete třeba vytvořit banner nebo šablonu, kde budete říkat,
a ještě 358 foťáků, jo, nebo foťáky od, nevím, 3056 a takovéhle, protože ta data tam dostanete do toho feedu a můžete nad tím dělat výběry, jaké chcete a je to dynamické, takže když ten produkt bude potom, když se změní počet produktů v té kategorii dané, tak to třeba nebude platit v těch PPCček, nebo do PPCček, když tam budete posílat přímo ten element, tak se vám to bude samo měnit, jo, nebo ta cena taky. Můžete nějaký konkrétní příklad? Jo, konkrétní příklad právě třeba Canon EOS 5D od teď ten element té ceny, jo, takže se tam automaticky propíše těch 58 326, s dopravou zdarma bude na novém řádku v těch PPCčkách a pak ještě pro vás máme dalších 386 fotoaparátů, jo, a zase to číslo je dynamicky měněné na základě toho, co ten data zapíše do toho elementu. Ten se používá pro PPCčka a ty je můžeš použít, a můžeš to použít i tyhle ty elementy, ale můžeš použít právě i pro tu grafickou reklamu, že třeba víš, že ten feed je tam, ten produkt je v tom feedu méně jak 30 dní, takže to je pro tebe novinka, tak mu zobrazuješ, tak máš udělaný výběr pro novinky a těm zobrazuješ nějakou šablonu. Jo? Nebo spustíš šablonu, uděláš si výběr, že chceš do toho výběru plnit produkty v okamžiku, kdy je teplota minus 10 nebo 4 stupně, kdy už jako hrozí mrazíky, takže se má uplatnit šablona, kde budeš vyzývat ty lidi k tomu, ať si už fakt jako přezou kola, jo? Že je potřeba koupit zimní kola. A do té doby, dokud nebude těch 4 stupně, minus 10 nebo kolik si tam navolíš, tak ten výběr bude prázdný, ale v okamžiku, kdy ta teplota bude, tak se ty produkty naplní a tím pádem se bude mít na co aplikovat ta šablona a to by se to potom dostane na výstup a zobrazuješ tohle oproti tomu, kdybys tam normálně zobrazoval jenom logo e-shopu třeba. Jo? Nebo jinou výzvu k akci, která je zrovna v tu chvíli jak kdyby míň, než to, že na ty lidi naléháš a dáváš jim dobrou radu, ať to se sebou myslí dobře a nikoho neohrožují. Tak, jo. Super na tom je podle mě to, že vy už většinu těch dat máte, jo? Že fakt už to máte, buď už to byste to nachystali vy jinde, anebo to v tom feedu prostě je, už to někde s tím pracujete a nepotřebujete vymýšlet nějaké super úplně jako hysterio řešení. Už to máte a můžete to použít úplně jednoduše. Co to číslo znamená, tak jako vyšlo tak hezky? Tipnete si? A je to početní do 4. dne, jo, takže ještě máte čas, abyste to stihli třeba si nějak tu inzerci poladit, ale není toho času zase tolik. Tak, takže já dík a pokud máte nějaké dotazy, tak buď můžem tady teďka, anebo si mě můžete celý den odchytnout, budu se tady pohybovat. Ve dvě tady mám ještě další přednášku na téma Building Fox, takže budu tady, ale jinak se tady budu tak různě pohybovat.